Dobrý večer. Chceme poděkovat rolničkou panu prezidentovi za jeho bezvadnou amnestii a chceme zarolnit všem zlodějům a zmrdům, aby nás slyšeli. Prosím vás, nebojte se, potřebujeme nadhled vždycky, rolničku sebou a rolnička je mocná zbraň, ne že ne? Takže rolníme! Co mě unáší proud, sám sebe se ptám, kam jsem vlastně chtěl plout. Hluboká voda mi odpověď nedá, pořád se ztrácím a pořád hledám. My jsme přišli podpořit Žita 4/4, protože určitě ta amnestie, pan prezident podle mě totálně zničil, cokoliv budoval celých vlastně 8 let svojí vlády. A chtěli bychom pro malý hospodářství společnost a trošku lepší budoucnost. Důvod je zcela jasný. Kdo by nebyl naštvaný s tím, co se děje, tak to přijádě. Stačí amnestie. Smutný pohled do davu na břehu, naše čestce. Protože se nám nelíbí dnešní společnost. Rozhodně nesouhlasím s situací, která tady s touhle vládou je, s amnestí prezidenta Klause. Nelíbí se mi ta situace, jako s tou budoucímu možnému policistovi. Takže jsem přijal v pokoju vyjádřit souhlas. Příští stanice je peklo, i když slíbený byl ráj. Prachy jsou pravda, obsah je forma, drzá lež je pro příště norma. Do mozku vrtá se skutečnost krutá, že padl stín na můj kraj.